Ano, a teď mi řekněte, co jste si vybrali. Wake me up od Avicii. A proč zrovna tuhle tu písničku? Protože je nejlepší. Protože je nejlepší v čem? Ve všem. Úplně ve všem. Tak já se vás ještě, děvčata, zeptám, co jste tady na záření zažili nejlepšího. Tu dechovku jednoznačně, prostě to je úplný v našich srdcí prostě. To podle mě, když nám chlap nabízeli medovinu. Medovinu, tak jedna medovinu, druhá dechovku, tak na tom všem se ujíždí na Valašském záření. Děvčata, co myslíte, co bude asi tak nejlepší dnes večer? Napadá vás? Nevím. Musíš mluvit na mikrofon, prosím tě. My budeme nejlepší. My budeme nejlepší! Děvčata budou dneska nejlepší, takže pokud si je budete chtít přijít vychutnat, tak přijďte i vy. Jsme tu k dispozici.